Dobrý den, letos jsme pro vás připravili už 49. číslo. Tentokrát jsme na obálku zvolili Tunel Blanka, protože nám přijde, že to je nejen pražské, ale vlastně celočeské celo téma. Velmi dobře se na tom ukazuje, jak se v Česku rozhoduje, jak se tu přijímají rozhodnutí o takhle zásadních stavbách, které v mnoha ohledech se zdají nepromyšlené. Nás právě zajímalo od toho prvního bodu, kdy ten nápad vůbec vznikl, až do toho dnešního stavu, kdy se zdá, že se staví, nestaví a vůbec není jasné, jak to bude dál vypadat. Takže na jedné straně nás zajímala rekapitulace a samotné nás překvapilo, že třeba už když se schvaloval ten rozpočet na 20 miliard, tak odborníci tehdy magistrátu říkali, že to bude sát mnohem více. To znamená, že ta tvrzení, že se to až následně prodražil, vůbec nejsou pravdivá. A nejenom, že nás zajímala samozřejmě minulost, ale i budoucnost. To znamená, jak se může nebo bude stavět. Zároveň, jestli jsou tam možná nějaká trestní obvinění, jak se ten případ bude, bude vyvíjet. A další téma, které bych vybral tentokrát nepolitické, tak je téma Kamila Fily o režiséru Františku Čápovi, který by oslavil 100 let od svého narození. Je to v české kinematografii vlastně poměrně výjimečný režisér, byť těch snímků Tolik nenatočil na českém území, protože později působil i v zahraničí, ale přesto se zdá, že ta jeho stopa v těch dějinách české kinematografie, v tom stylu zpracování filmu, je tak výjimečná, že nás zajímal jeho příběh a osud a vůbec ta tvorba, která neměla vůbec jednoduché místo. Nejenom samozřejmě, pokud bychom dali takové ty heroické filmy, jako byla třeba Babička, ale i jiná. jiná jiné snímky, které se navíc třeba lehce dotýkaly tématu homosexuality, což samozřejmě třeba za první republiky nebylo úplně, úplně zvykem. Třetí téma, které bych v neposlední řadě zmínil, tak se týká vlastně našeho zdraví, protože se stále častěji řeší, jestli se nedají deprese léčit vlastně elektřinou, to znamená pomocí různých takových šoků. A my jsme o tom napsali článek, jaká jsou, jaké jsou výhody takové léčby, jak je účinná, jestli se z toho může stát nějaká, řekněme, rozšířenější léčba problémů s psychikou, anebo jestli je to spíš takový, řekněme, Výron nějakého nápadu. Takže mimo jiné i toto téma najdete v tomto čísle Respektu, které doufám, že vás zaujme a přeji vám inspirativní čtení.